Dneska, jak vidíte, trošku se taky nutno se trošku umazat po staru, protože máme obsazený zvedák s Jeepem, na dalším je další auto, takže bohužel jako zase pnou servis, ten je, nejsou tady operativní kluci, většinou vždycky mají, nevím proč, mají hodinu a půl pauzu na oběd. V dnešní době rychleji z rozvozu, odvozu a tak dále, ale nechce dělat, to mají placený od hodiny, takže to je asi šumák. Takže uděláme to tak, že to uděláme po staru, na zemi v podstatě. Hrozně se těším. V tom horku ještě země teče jak z vola, protože mám asi nějakou teplotu nebo něco a včera jsme tady smrkali s ženou a jdeme na to po staru. Nechce se mě, ale musím. Poklitron, 16-kovej. Krásný kolo z Audi. ET45. 7Ečko, jak to pustím na zem, tak to bude úplně ideální. Obuty tam jsou teďka skoro nový Track Maxi 205/55/16 a těším se, až teda celý dodělám tady na tom štěrku, protože už teďka nemůžu, ale tož, co mám dělat. Jedeme do Olomouce za mým kamarádem Petrem Navrátilem, který tam má možná nějaké pokličky, možná nějaké samolepky Volkswagen, tak ať to dáme trochu dohromady, trošku vypadá, ať ti kolo mají trošku nějakou štábní kulturu, když teda jsem je zebral z Audi, a snad to bude OK. Držte mě palce, za chvilku uvidíme. Tak jo, mám to za pár kaček, záchrana a uvidíte, jak taková maličkost dokáže udělat hrozně moc prostě. I takový malý detaily udělají v tom konečném výsledku hrozně moc na těch kárách, ojetech, jo. Tak, toto je něco na ty moje ruky, takže teďka si ukážeme, jak by se to asi nemělo dělat, jo. Vezmeš, odlepíš a nalepíš. Mělo by to být všechno 55, takže by to mělo být akorát, no. Akorát nemám to žádný držák, žádný stativ, tak to uděláme takzvaně na hulváta. Těšte se. Tak to je asi jedno, jak to tam dáme. Ha. V topu. Na to, že to je obyčejná uspávka do trubek, tak je to fajn. Dobré, jdeme dál. Tak, máme obuto. Já si myslím, že jako líp jsem tady asi vybrat nemohl. ET45, 7 palce, na tom zánovní pneumatiky s výborným vzorkem. No a myslím si, že fajn, na to, že to je z Audi, tak tam dáte poklitrony na to pokličku, vypadá to úplně jinak. Jo, nejsou, ty disky nejsou nějak poškozeny, to je taky důležité zmínit. Cena takových kol je dneska někde okolo 6000 korun, myslím akorát za ty hliníky plus pneuservisní práce plus pneumatiky a jako vypadá to na tom Passatu naprosto skvěle. Taková blbost, že? Ut. Tak, dámy a pánové, já vás tady dneska zdravím. Tak trošku zlomený jak vzduchovka. Máme tady dneska poslední den tady s tímto autem, možná poslední jako dnešek a zítra ve státní svátek ve čtvrtek. Bych to chtěl asi vydat, jsem tak trošku ve stavu nemocen, takže omluvte moje schopnosti artikulační. Dneska je tady poslední den tady s tímto autem, který je v podstatě Volkswagen Passat B7, už to slyšeli několikrát, možná jste teďka viděli video s těma kolama a vidíte, že to tomu prostě prospělo, že není nutno kupovat originály 16, 17 a tak dále, dneska už taky neví ani, co by za to chtěli a já jsem tady tohleto vzal na můj vrub, to znamená, že tady tyhle ty kola
tyhle ty kola a pneumatiky jsou od nás gratis, protože jsme se tam tak nějak netrefili s objednávkou do barvy, bohužel jsem to trošku, a to už jsem zmiňoval v jednom z těch starších minulých videí, že to neměla být modrá, no nakonec jsem zákazníka ukecal na tady tu modrou. Protože proč? Protože ten technický stav byl dobrý, to auto je v podstatě po rozvodech, to auto je po všech dalších velkých servisních úkonech, které vás všechny, co tady takový auto koupíte, prostě čekají. A není to legrace prostě, je to CAXA motor 90 kW, což je ten horší z té varianty, těch 110, což teďka aktuálně jsou tady dvě z nějaké další objednávky. A netvrdím, že to je horší nebo slabší a tak dál, bo tam odcháze standardní věci, jako je turbo míchadlo, jako jsou spojky, tady jsou malinký spojky, je to hrozně poddimenzovaný na té 1/4. A to už jako na rovinu prostě na Feldě vydržela díl spojka. A k tomu ještě lambda sondy a tak dál, to jsou běžné věci, které u tady těch TSI motorů, bohužel se s tím budete setkávat dnes a denně, taky záleží na tom, kde budete tankovat, kde jaké palivo budete tankovat a tak dál. A úplně v tom začátku, tady tohleto auto bylo skoupené z České republiky, byl to už nějaký tady individuální dovoz z Francie, zdá se mi, takže zdravím tímto dovozce, který to dovezl, já jsem na tom udělal potom ještě zbytek věcí, které se na tém autě musí udělat. Každopádně jsem tam ještě slíbil zákazníkovi multifunkci, což tam nebylo, byl tam obyčejný volant, takový ten hnusný plasták. Jsme tam dodělávali tu multifunkci, ale nám to trošku zabrat, protože zase koupili jsme multifunkci pod volantovou jednotku a musí se tam udělat adaptace a všechno možné a to bohužel nám ta jednotka nekomunikovala v podstatě s VAGem, takže tam byl asi nějaký zádrhel v té jednotce, co se může stát u toho transportu. Stává se to běžně, protože je to prostě elektronika, víte, jak dneska fungují pošťáci a DPRčka a tak dál, prostě prásk, krabicu na sebe rošlápnout a tak dál. Stává se to prostě běžně, takže nakonec asi dva dny zpátky jsem se rozhodl, že poletím ještě express podle toho čísla, podle EANu. Sehnal jsem ještě jednu jednotku za 2500, tam jsem letěl, mechanik to správně nastavil hodnoty, mezní hodnoty, ty adaptace, které tam jsou. A rázem zapojil jednotku s multifunkcí, s tempomatem a funguje to všecko. Chvála pánu bohu, byla to zbytečná drbačka na celý týden, kdy jsme zjišťovali závodu, proč to nejde, protože nám prodávající svatě tvrdil, že to fungovalo u něho a tak dále. Proč to nefungovalo? Stát se to fakt může. Tady tohleto auto teda, geometrie, teďka jak vidíte, kola koupený druhý, opravený vlastně ten zadní nárazník, který tam byl tam nějaký škrábanec a k tomu tam byla ještě díra v tom nárazníku, jo. Nevím, jak se to mohlo stát prostě, ale stalo se to, že tam prostě byla díra. Takže na karosárnu spravit, rozdělat, zakytovat, pospravovat, zalepit, olakovat, nasadit, dostylovat, oleje, filtry, výměny, všechny tady tyhle ty věci. Druhý zadní rameno tam ještě dávaný, druhý. K tomu ještě doplněná dezinfikovaná klimatizace. Já už nevím, co tam prostě ještě z toho se dělal. Možná se tam obšívala ta sedačka, teďka už si nespomínám, plus dodělání té multifunkce. A jak vidíte, po celé té zadní části vlastně zatonované celé auto. Takže bylo tady docela, netvrdím, že dost práce, ale ten Passat byl nakoupený už jako relativně v dobrým stavu, ale každopádně zase, jak vidíte, další prostě 20 to prostě spolklo a 20 000 je v podstatě jako dost procent z toho rozpočtu, který vždycky vy na to auto máte. A to se nebavím o tom, že v podstatě u toho nákupu byste stejně koupili auto, které bylo na prostě dost starých, jsem se díval na dotko, do starých univerzálech, které prostě hučely a tak dál. Já jsem teďka k tomu zákazníkovi tady dal, anebo jsem dokoupil pneumatiky, které jsou super, které jsou s dotkem starý asi rok, jo? Rok a čtvrt podle dotka. A to je něco jiného, jo? To je zase úplně jiná písnička. Zas to máte za gumy dalších 5000, pneuservis 6000 a tak dál prostě. A prostě jsme se snažili s toho udělat pěkný, dobrý auto. A myslím si, že tady toto bude dobrý auto a bude to v dobrých rukách. Kluči nás na to těší, taky se nedivím. Omlouvám se za takovéto zdržení, ale v rámci toho zdržení jsem mu tam nechal zdarma zatonovat ty skla, nechal jsem mu tam spravit ten nárazník, koupil jsem ty kola v podstatě a další věci, které jsem tam ještě okrejš. Možná teďka si ani nespomínám, co všechno se na tom autě dělalo a nebylo toho zrovna úplně jako málo. Ale má to v cajku a myslím si, že zase tady bude brázdit okresky, pěkná B7 z docela dobrýho ročníku, s dobrou kilometráží, 167 000 km.
A hlavně prostě po rozvodech a s dobrýma brzdama, s dobrou spojkou, s dvěma sadama pneumatik a docela to prokouklo, když se tak podívám na ty kola. Nebudu se chlubit, prostě fakt se mi to líbí. Zas pro někoho, který je zastánce prostě originálu, je originál, ale prostě bohužel já fakt hoši. Jako když je to zdarma, tak já tam fakt nebudu za 8 tisíc dávat nějaký obyčejný prostě Volkswagenácký 16, kterých vidíte všude na každém parkovišti. Dneska ty lidi neví, co by na to chtěli a myslím si, že už tady tohle to stálo prostě 6 tisíc a vypadá to skvěle, ne? To je všechno, nebudeme se tady chlubit kolama, na tom to auto nestojí, ale prostě sice kola dělají auto, ale zase to je takový rozumnej kompromis mezi jak vzhledem, tak hlavně nějakým tím komfortem té jízdy a o to se všechno potom bude odrážet. Tady na podvozku to je všechno velice jednoduché, všechno prostě plechový nebo kovový ramena, nemusí se bát žádného zbytečného hliníku, veškerý siláče, všechno jsme tam povyměňovali, nic tam neťuká, nemlátí, je to good, takže kdo budete chtít taky nějaký takový auto v rámci programu auto na objednávku, tak dejte vědět, buďte se ozvěte na moravacars.cz, na telefonní číslo, nebo teďka na náš nový ještě sdružený projekt sncar.cz a jsme taková malá rodinná firma, teďka už fakt jako malá rodina, takže a šlape to úplně jinak, než to šlapalo v minulosti. Mějte se krásně, opatrujte se na těch silnicích, dávajte se bacha a to je tak asi všecko. Ahoj, zase někdy u dalšího videa. A omlouvám se, já jsem dneska úplně mrtvej, mám tak trošku jako nějakou horečku asi nebo něco a není to zrovna fajn tady mluvit do toho, ale jelikož se s tím autem budu loučit a ve většině vždycky nestihnu natočit to, co jsem vždycky natočit chtěl, tak aspoň takový takzvaně poslední pomazání tady s tím autem. Čau a držte se.